Dobrý den, vítám vás na portálu Svetonoria.cz, mé jméno je David Zmura a tohle je první pohled na hru Detektiv Grimoire. Jedná se o detektivní adventuru, která byla zafinancovaná z projektu Kickstarter, což je podnikatelský inkubátor. Tato hra měla vyjít již před rokem a půl, bohužel se tak nestalo a tak jsme si na ní museli dlouze počkat. Tak nyní máme konečně na Androidu a čekání se vyplatilo. Tak jedná se o klasickou klikací adventuru, která je trošičku jináčí, jelikož si nebudeme sbírat předměty, nebudeme je kombinovat, nebudeme mít obyčejné statické obrazy, ale budeme zde mít superní charakteristické postavy, parádní animace a místo, aby jsme sbírali předměty, tak si budeme zapisovat informace o případu do notýsku. Tak, jelikož se jedná o detektivní adventuru, tak zde budeme s detektivem Grimoirem vyšetřovat vraždu. Richard Remington, majitel zábavního parku, byl zavražděn a nalezen blízko své kanceláře. A naším úkolem bude samozřejmě vyřešit, co se stalo. Hlavním podezřelým je trošku netradičně Bogibok, což je mýtická příšera z bažin, která vlastně možná ani neexistuje, proto je případ tenhle tak zapeklitý. Tak a co nás tedy v hře čeká? Tak můžeme kliknout na jakýkoliv prvek v této hře a detektiv Grimoire nám osvětlí, co si o tom myslí. Jinak detektiv Grimoire má takový lehký a ironický humor, což hře přidává na atraktivitě. Tak podíváme se, co nám o tom řekl. Tak a jak vlastně budeme tuto hru hrát? Budeme chodit po těchto bažinách a budeme se snažit vyslechnout zhruba 7 podezřelých, které nám hra nabízí. Rozhovory jsou velmi pěkné, animace jsou perfektní, postavy mají skvělé výrazy v tváři i své charakteristické vlastnosti. Tak jakmile prozkoumáte veškerou lokaci, kterou máte, tak můžete kliknout na chodící mod a dostat se někam dále. Tak tady vidíme, že máme třeba protestanta, kterému se nelíbí, že v bažinách je postavený zábavní park, tak si s ním můžeme trošičku popovídat a ukázat si něco z toho, jak vlastně fungují ty rozhovory. Tak, máme tady několik nabídek, můžeme se zeptat na práci, nebo co dělal minulou noc, kdy se stala vražda, můžeme si přednést nápovědu, a nebo se zeptat našeho podezřelého na nějaké ostatní postavy, které zde máme. Tak my se zkusíme zeptat třeba, co dělal minulou noc. A tady vidím našeho detektiva Grimoira, jak vyslýchá a kouká do svého notýsku. Všimněte si výrazu postav a animací, všechno je opravdu perfektní a tato hra se moc povedla. Tak, já myslím, že nebudeme si tady ukazovat dlouhé rozhovory, i když o tom právě tato hra je, proto se trošičku nešťastně ukazuje na videu. A podíváme se třeba, jak vypadá systém zápisků, co jsme získali. Tady jsou věci, které máme, je tady fotka Richarda Remingtona, máme tady věci, které jsme získali a na které se můžeme zeptat třeba tady našeho podezřelého. Takže vezmeme tady zámek, který jsme našli na zemi, klikneme na něho a vidíme, že tady náš podezřelý nemá žádný nápad k tomu, co by řekl. Tak to by bylo všechno tady k tomu podezřelému. Můžeme se podívat, že je zde i různý systém miniher, třeba tady u jeho stanu, který je zamknutý a má tady zámek a myslím si, že časem, jak budeme dále hrát, tak získáme nějaké nápovědy k tomu, aby jsme získali ten kód k tomu a posunuli se dále ve hře. Tak, půjdeme zpátky, ukážeme si ještě kousek této hry, jakmile všechno prozkoumáte, tak jak jsem říkal, kliknete si na tento chodící mod, později budete používat pouze mapu, je to rychlejší, pohodlnější a aspoň nebudete otrávení z dané hry. Tady si klikneme na kameramana, což je podle mě hodně podezřelý člověk, který vlastně vůbec neví, co dělal minulou noc a říkal, že byl sám, tak se ho můžeme zeptat na nějakou nápovědu. Třeba co si myslí o kostýmu, který jsme našli. Ale nic moc k tomu neřekl, takže vidíme, že zatím tají své informace. My se ho můžeme zeptat tady na, máme odemknutou výzvu. To znamená, že už jsme ho vyslechli a máme všechny informace, co potřebujeme. A když použijeme výzvu, tak budeme hledat chyby v jeho výpovědi, což je opravdu parádní část této hry. Tak teď se proklikáme tím textem a budeme se snažit zpochybnit to, co řekl. Budeme zde mít 3 nápovědy. Pouze jedna je správná. Tak já jsem to teď proklikal, tak nevím, co bych mě přesně měl říct. Tak zkusíme třeba 3. A vidíme, že to bylo špatně podle toho zvuku, který by vlastně značil pro hru. Ale můžeme se tam proklikat znova. Teď víme, že už to bude první, takže když si nebudete vědět rady, tak vždycky to je i způsobem pokus omyl. I když v této hře to není třeba, nemusíte zkoušet, pokoušet se, stačí opravdu trošičku zauvažovat a dostanete se do vytouženého výsledku. Teď nevím, jak to, že se nám to nepovedlo, možná, že se odpovědi mění.
Tak ukážeme si taky systém zápisku v této hře. Tohle to jsou všechny data získané v této hře, takže máme tady všechny podezřelé. Vidíme, že je tady prodavačka v obchodě, je tady Echo, což je protestant, máme tady člověka, který natáčí dokument, Lady Weybridge, která vlastně tady žije už x let. Potom tu máme knihovníka, máme tady samotnou příšerku Bogy, se kterou jsme teda ještě nemohli mluvit a myslím si, že ani nebudeme. A tak dále, a tak dále. Tak je tu kuchař. Tak podíváme se třeba na nápovědy, můžeme si na ní kliknout a získáme všechny věci, které jsme k ním získali. A také můžeme ještě kliknout na poznámky, které v této hře máme. Takže pokud si klikneme třeba na protest, tak zjistíme, že tady máme ještě jednu neodkrytou nápovědu, kterou tam můžeme získat, takže určitě bude stát za to se tam podívat. A nebo zde máme věci, o kterých si náš detektiv Grimor udělal poznámky. Takže třeba na prknech, které vedou přes bažinu, našel nějaké modré a červené květy, které určitě budou s něčím souviset. Tak já bych řekl, že hra je opravdu skvěle povedená. Nevím, co bych jí měl vytknout. Možná to, že je krátká, protože jí dohrajete opravdu za chviličku. Jakmile všechny vyslechnete a odkryjete všechny minihry, tak už chybí vlastně jenom maličký kousíček do konce. Tak, ale zase opravdu musím pochválit výrazy postav, animace, to, jak je hra provedená, to, jak detektiv Grimor má na všechno úplně názor. Můžete na všechno kliknout a hra je hlavně perfektně nadabovaná. To je naprosto nejlepší. Já bych se s vámi tímto rád rozloučil, ještě je dobré zmínit, že hra stojí zhruba 80 korun, což je za takhle povedenou hru naprosto přijatelná cena a proto vám ji můžu doporučit. Takže neváhejte a pusťte se do detektivní adventury Detektiv Grimoire, která rozhodně zpestří vaše mobilní zařízení. Děkuji za pozornost a těším se na vás příště, na viděnou.